Milí zájemci o územní plánování, dovolte nám představit návrh územního plánu, co obsahuje a jak je graficky zpracován. 24. března letošního roku byl na webu upmb.brno.cz a fyzicky na magistrátu města zveřejněn návrh územního plánu, který zpracoval tým z kanceláře architekta města Brna. Jedná se o důležitý dokument pro rozvoj města, který určuje, co se kde může na území Brna stavět, jaká zástavba, jak vysoká a jak se například při navrhování města ochrání parky nebo lesy. Nejdříve se seznámíme se samotným obsahem územního plánu. Územní plán se skládá ze tří částí. Závazné části neboli takzvaného výroku. Z části odůvodnění, která vysvětluje přijaté řešení, a ze samostatné části odůvodnění vyhodnocení vlivu návrhu územního plánu na udržitelný rozvoj území. Jak závazná část, tak odůvodnění se skládají z textové části a grafické části. Závazná část neboli výrok kromě výkresů v grafické části obsahuje textovou část a tzv. Karty lokalit, které budou podrobněji vysvětleny později. Grafická část se skládá ze 14 výkresů, přičemž většina z nás se podívá do hlavního výkresu, který vidíme na výřezu a který nejvíce vypovídá o navržených funkčních a prostorových regulativech v území. V části odůvodnění je kromě vysvětlení přijatého řešení i řada informací o území. Na obrázku vidíme výřez z koordinačního výkresu, který zobrazuje mimo jiné ochranná pásma sítí technické infrastruktury nebo aktivní zónu záplavového území. Vysvětleme si nyní, na jakých principech grafického zobrazení je nový územní plán založen. Územní plán města Brna je zpracován převážně v měřítku 1 ku 10 tisícům. Pro představu, 1 mm na mapě odpovídá 10 metrům ve skutečnosti. Zpravidla jsou na výkrese zobrazovány plochy, které mají více jak 5 000 metrů čtverečních. Územní plán nezobrazuje například všechny ulice, drobné plochy zeleně, technickou vybavenost, jako jsou některé trafostanice, vodárenské objekty a podobně, ale sjednocuje je do ploch, ve kterých je znázorněna jejich převažující funkce. Například v ploše určené pro bydlení může být i plocha pro dětské hřiště, městskou zeleň nebo mateřskou školku. Závazná část je, jak název napovídá, závazná a je koncipovaná tak, aby měla takovou podrobnost a univerzálnost, která zajistí dlouhodobou platnost územního plánu a každá dílčí úprava nebude vyžadovat pořizování složitých změn územního plánu. Tento přístup je charakteristický pro celý územní plán. Stabilizované plochy, neboli ty, které zpravidla určují existující zástavbu, jsou v územním plánu značeny sytými barvami, jako červeně orámovaná plocha na obrázku. Naopak návrhové plochy jsou překryty bílou křížovou šrafou a na první pohled působí světlejší oproti plochám stabilizovaným. Pokud návrhová plocha nebo soubor ploch tvoří rozsáhlejší území, jedná se o rozvojovou lokalitu, kterých je v územním plánu více než 300 a pro které jsou v rámci textové části v tzv. Kartách lokalit popsány specifické podmínky pro jejich rozvoj. Čím se liší doposud platný územní plán z roku 1994 od dnešního návrhu? Porovnejme si zobrazení platného a nového územního plánu. Vlevo na obrázku je vyobrazen platný územní plán, který pracuje v měřítku 1 ku 5 tisícům. V červeném rámečku vidíme stabilizovanou plochu stávajícího obchodního domu. Pro stabilizovanou plochu je typická barva ve světlých odstínech. Pravý obrázek představuje nový územní plán, který stabilizované plochy, v tomto případě nákupní centrum Vaňkovka, zobrazuje sytými barvami. Dalším příkladem v červeném rámečku je návrhová plocha v platném územním plánu vyobrazena sytými barvami.
Zatímco v novém územním plánu jsou v návrhové plochy překryty bílou šrafou a působí na první pohled světlejší. Plochy v platném územním plánu jsou určeny funkčním využitím a indexem podlažních ploch, takzvaným IPP. Výška budoucí zástavby se dá těžko odhadnout, jelikož IPP představuje podíl hrubých podlažních ploch všech objektů k dané ploše. Oproti tomu nový územní plán určuje funkční využití, typ struktury zástavby a 7 výškových úrovní. Kód plochy si nyní vysvětlíme detailněji na následujícím příkladu. První písmenko kódu udává funkční využití dané plochy. V tomto případě se jedná o veřejnou vybavenost označenou velkým V. Za lomítkem je určena urbanistická struktura. Malé a nám říká, že se jedná o strukturu areálovou. Za urbanistickou strukturou pokračuje číselně vymezená výšková úroveň. Na příkladu vidíme výškovou úroveň číslo 2, která vyjadřuje maximální výšku římsy nebo atiky budovy do 10 metrů. V některých případech následuje lomítko a specifikace způsobu využití. Malé s v kódu napovídá, že jde o plochu pro školství. Na následujícím obrázku jsou shrnuty prostorové, výškové a specifické regulativy, ze kterých se kód plochy skládá. Děkujeme za vaši pozornost, Kancelář architekta města Brna.